Čau. Právě tady zavedu. A hodně jsem hrál s kamerou. Mám tady 10 železa, vyrobil jsem si hezký chestplate a boty. Mám hezký krumpáč, železný a zatím dobré. Zatím se mi na tomto serveru hraje dobře. Počkat. Co? Kolik? Nechtěl. Kurňa. Nechci. 5. Helmasek, já myslím, že spí. Tak. Máme celý armor. Kopal jsem hodně za kamerou. Proto mám tolik železa. Tady jsem si udělal takové zadní skůrku.